Takže za lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Hedr.cz. Dneska jsem tady u dalšího videa a ze hry, kterou jsem kdysi sledoval u Goga nebo u Smusy a u dalších z old school youtuberů. Je to hra Lucius, takže si ji užijte, pokud ji neznáte, je to hororová hra. A já už jsem to pěkně dlouho neviděl, takže nevím, o co tam přesně půjde, ale vím, že to bylo sakra dobrý, že to bylo banger. Každopádně je to hororovka, takže upozorňuji, vy, co nemáte rádi horory, nekoukejte na horory. A pokud jo, tak si užijte tady to video. Tak, dámy a pánové, nyní se nacházíme ve hře Lucius a máme si tady selectnout profile, dáme si Hedr. Oh yes! No a dámy a pánové, pokud už jakž tak tušíte, o co tady půjde, budeme hrát za tady toho chlapečka, uvidíte, co se tady bude dít. Každopádně, nastavíme si ještě grafiku, vertikální synchronizace vyplu, tohle je asi jas, to asi necháme být. Enable sound, to asi můžu nechat, doufám, že ta hra jde slyšet, možná přidáme trošku. Invert language. Language máme pouze angličtinu, čeština tady není. Tak, už by ta hra měla jít slyšet, já to trošku slumím v OBSku. Ale to tolik neřve, tak. Doufám, že už ta hra neslyšet. Každopádně, my teď co uděláme, dáme apply, tak close a dáme new game. Jsem zvědavý, jak se to bude hrát, dlouho jsem to nehrál, je to trošku starší hra, ale vy určitě co samozřejmě víte, tak to bude pěkná paráda. Jdeme na to, dámy a pánové, už to načítá. Máme si dávat pozor na kříže? Proč si máme dávat pozor na kříže? O, 6. července 1972. Ne, června. Ne, července, června. Co to je? It's time to blow out the candles. Remember to make a wish, honey. That's my boy. Very good. Happy birthday, son. Did you see that, Dad? Man, they grow up fast. I bet you can remember my 6th birthday like it was yesterday. Mary. Could you please clean up? Lucius can help you with the dishes. He can stay up later this evening to play with his new toys, but in bed no later than 10. Yes, ma'am. Bysme v nějakým stop? V nějaký bohatý rodině? Později večer. Později toho večera teda. O, oh, pane Luciusi. Creepy docela. Co se děje? Jaký hlasy? Co to je? Co je za postavu? A sakra. A zmizel. OK. Maus jedla. Mám docela velkou senzitivitu, možná si ji trošku uberu. Počkej, já musím dát apply, že jo? No, to je mnohem lepší. Tak, co mám teď dělat? Detect introduction. Já mám jako na něco klikat, nebo... Co se děje? Correct level. Já už se můžu hejbat, dobrý. Pick up the padlock from the table and press one.
Aha. Close the door. Oh, já jsi tam zamkl! Kámo. First blood! Já jsi tam zavřel. Trfuc jste záru. Oh no no. Máme zamčelo. To asi nebude hodnej klučina. To asi nebude hodnej klučina. Pane Luciusi. To vypadá úplně creepy, kámo. To je úplně posedlý, já už to úplně vidím. Oj, oj, oj. Pan Vrána! To má červený oči. Oh no. Za to můžeme my? If I put the pieces together, this all started years back with the arrival of a new life. Dante Manor was a place filled with darkness. And there were outward ambitions and hidden histories in that house. I tried to help. I should not have become so involved. But how these things unfold when we are thrust on the scene, I can't account for it all. Ty kráso. In these events, I waive responsibility. But it's there. It's a mark. Mark, I should have noticed. And its source, at the center of it all, was the boy. Okay. My jsme to centrum všeho dění, teda. To si mluvil nějaký detektiv nebo něco. Lucius. Oh yeah. Co to je? Venku hoří! What the fuck? Pane Lucius, to děláte vy? Ježišmarja! Aha. OK. Offering you bring me will make you big and mighty. It's a simple thing to do, Lucius. You can influence your future and become a master overall. But oh, so much to do, so much ahead. I have some things for the birthday boy there on the desk. Inventář se dává Ečkem. You'll need this notebook. It will help you on your journey. Lucifer! Tohle je Lucifer, jo? Senzor. Excellent. Homemade. Omery is cleaning color. And look, a flashlight. This will help you find your way around at night. Go ahead. Pick up your new toys and see how they work.
OK. Jak to? A co s tím mám dělat? Put batteries inside, počkej. A to se dělá jak, počkej. Put batteries inside the flashlight by pressing on batteries. Aha, pevným tlačítkem to do toho dáme. Oj. Aha. You wouldn't want that to happen. Go now, get the padlock before the adults wake up. Okay. Cože máme? My máme ten zámek. Takže s náma mluvil Lucifer, kámo, to je ustára. Open the map. WC, WC. Jak poznámka mám mít? Kam ta hudba? It's locked. Počkej, kam mám mít? Takhle, takhle. Ale trošku stlumím tu hudbu. Že to docela řve. Tak. A teď mám jít kam? Rovně a doprava. A teď kam? Jak poznám, kam mám jít? Sem? Otazník? Ne, po schodech. Tady. A teď máme jít. It's locked. Sem. A sem. Kam ta hra je strašně tmavá, já si to musím trošku zesvětlit, abych něco viděl. Tak, a teď máme jít sem. Telekinesis? My máme telekinesi! Máme nějakou schopnost! Kamo, to je hustára! Já si pamatuju přesně teď. Už si to začínám trošku vybavovat. Že my budeme silnější a silnější vlastně. Detective McGuffin, what do we got here? It looks like a cardiac arrest, sir. The woman collapsed in the walk-in freezer. This was probably caused by the sudden change of temperature. She was in her mid-50s. Aha. Typical of women her age. Did you talk with the owner of the house? No, sir. They're waiting for you in the kitchen. Oj, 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 oj. Nikdo mě nebude podezřívat. Není tam zámeček. How can something like this happen? Was it a seizure of some kind? We'll look into it, but it looks like a case of misadventure. I'd ask that you stay clear of the kitchen and keep staff away while we clean up. Just relax and focus on getting life back to normal. Thanks, Detective. We'll try our best. Okay. Dvanáctýho teď července. Pan Lucius zase stává. Yes.
Pak tady máme dál. Hi, Jean. Thank goodness you're here. Things are a mess. This could have real negative repercussions in an election year. It's a private matter and an unfortunate accident. The press will keep out of it. I've seen to that. Huh. I could always count on you, Jean. Make yourself at home while I tidy up some papers. Just ring for Alistair if you need anything. Take all the time you need. OK. Tak, co máme teď za úkol? Visit the father something for business hate when he smoke in dining room gives me headache. OK. Jo, já mám ten zámek, a co s tím mám dělat? Ahoj. In a much better place, along with her husband. OK, dobře. Dobrý, že nám ta mapa ukazuje, kam máme jít. Dobré. Kam máme jít teď? Za pistolníkem. A jo, já koukám jenom na tu mapu, jestli jdu dobře. Ojojojojoj. Máme si dávat pozor na ty, na... A kde je ten? Tady je. A co si máme dělat? Počkej, co si máme dělat? Něco máme dělat, ale já nevím co. For business, I hate when he smokes in dining room, give me a headache. It's alright. Well, there you are, Lucius. Let me look at you. I believe you've grown since I left. Have you seen my matches? Okay, co teď mám dělat? I hate stolen matches now, only way for him, light him cigarette with the over, shoot the trap of some kind. OK. Dál od křížů. No to. Safety systém. My máme něco dělat, aby jsme... Jo, počkej! Už to chápu. My máme nějak udělat ten sporák. Jo. Počkej. Ale... Jak to udělat, aby to vybouchlo? Počkej, musíme něco, čím bychom... Neviděl jsem tvoje zápalky. Já přemýšlím, čemu to udělat, aby jsme to zničili. Musí prostě... Jaký nářadí nebo něco. Core update. Behavior status. To já nepotřebuju, já si potřebuju nějak dostat, aby to... Nemáš teď nějaký nářadí nebo něco? Váš robovák. I need to tool some... No jasně, to je ten šrobovák, že jo? Ale musíme dostat tohle. Jo, klut. Ženská. Už je. Díky. What the fuck? Prosím, mě to nechal vzít? Vole, já jsem se lekl.
Course, brush your thieves. Overridge does not have cure, you all have it to do is wait. Jo, všechno, co musíme čekat, jenom počkat. No, podobně, jakože do koupelny si vyčistit zoubky. Ale kde je koupelna tady? Já teď přemýšlím, co teď, jestli jako bouchle, nebo... A? Už je to tady! Bum! Omlouvám se, že mi to trvalo tak dlouho, dámy a pánové. Oj. Oh, máme další schopnost. What can I say, Mr. Wagner? This is a real unfortunate series of events. Quite uncanny. Gene was my campaign manager and a friend of the family for many years. I'll be lost without him. I know this must be a difficult time for you, but we really must do an investigation here. I'll need to speak to your handyman about the gas leak. This shouldn't have happened. I had a feeling there was something weird going on in that house. I couldn't quite yet put the pieces together, so I took a step back for a while, let it brew. After a few weeks, the call came in. Just when things were getting back to normal, there had been another accident in that godforsaken house. It happened on a rainy day. I think it was Tuesday. The janitor, who's known to be quite the drinker, was fixing a bathroom in the lower west wing. A máme tady další setkání se Satanem. Hello, Lucius. Here we are. You have been doing very well, haven't you? My, you will be proud. But I must teach you some of the more, let us say, subtle arts which you can use. You can train your mind to move objects at your will. Here, let me show you how. No. Telekinesis. Excellent. Hold both. Počkej, takhle a potom to můžu zmáčknout? Excellent. Yes. Now try to move the object with the box. Try to break the coffee the cup. Oh! Can also start a machine with telekinesis, try to start the radio. Now you know what to do, my son.
je hustý. Tohle je hustá hra. Tohle je sakra hustá hra. Každopádně, dámy a pánové, já už se pro dnešek s váma rozloučím, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadně odběr na tady ten kanál, budu za to neskutečně rád a jak říkám, pokud chcete další díl z té úžasné série, nezapomeňte tam dát ten like, za 10 lajků vám udělám další part, takže tak, mějte se a zatím čus.